Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. I konečně začíná ta pořádná zábava, kdy během dvou dílů tahle série skončí asi. A Mongolové se rozhodli, že vyrazí, že se sjednotí, že přestanou se mezi sebou hašteřit a pojedou proti nám. Já jsem minule říkal, že vyšleme tady tuhle flotilu na Volgun, kde se bude bránit, respektive na Rugbat, ale to je samozřejmě nesmysl vysílat i na Volgun, protože koukněte, co mají za síly. 8, 10 a v podstatě 8, nebo 8, 11 a 18. I když oni vědou, tak to bude méně. To je jedno. Každopádně moc velká flotila. Tahle flotila míří pravděpodobně sem, takže k nám ne. Je ta 8000, to je jedna loď. Oh, shite. Dobrá, a 18000. Jo, takže i kdybychom se bránili tady na Volgunu, kde máme 4800 základnu s platformama, tak... Oh, jsou tady ty? Ne, nejsou, ok, já už jsem si myslel. Tady můžete postavit... hydroponický ty, a já myslím, že to je zobrazený tady, a ono to není ono, ale ty pláho, to je docela detailní děla tady, husté. No, nemá smysl se na Volgunu bránit, nemá smysl se na Keptě bránit, nemá smysl se bránit nikde tady, nemá smysl se bránit ani na Talandře a Fujiao, bohužel tyhle systémy padnou. My se musíme smířit s tím, že pravděpodobně o tohle území přijdeme. A říkám si, že nejlepší asi strategií teďka bude stáhnout veškeré naše síly, které jsou i tady v nově nabitých systémech, které teda bohužel opustíme. Stáhnout je na Siet a odtud pak vyrazí na Biham. Nebude to lepší, aby vyrazili rovnou? Kolik je to systémů? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. To nebude. Ne, to je. Tak, tam se stáhne taky tahle flotila čtvrtá, tam se stáhne taky šestá flotila, tam se stáhne taky třetí flotila, všichni se tam stáhnou, všichni se spojíme na Bihamu a na Isvirie, protože tyhle dva systémy mají hlavní přístupové body do naší říše. Odsud. Když oni zaútočí sem, tak pak můžou jet na Isviri, anebo pak můžou přejet na Biham. Další pak body, kdyby jeli takhle, tak by jeli přes nad Fankan a to by museli jet tady takhle a odsud pak na Firimoru, což od Bihamu je docela kousek, tak bychom to teoreticky mohli zvládnout. Upgradeujeme stanice, aby něco vydrželi. Upgradeujeme určitě... No, tady nemůžeme. Kolik máme? Sakra. Tohle taky neupgradeovaný úplně. Tohle je velice slabý bod. Vstupní. Přemýšlím, že tohle upgradeuju. To je jedna věc. Druhá věc, ještě jsem se chtěl podívat. Třeba Uglogova flotila, Glumdor jí vede, admirál Glumdor. Trojky. Dobrá, jsou. Nejsou extrémně silní, ale jsou silní. Na co hraje hodně? Na nic, vyvážený. No a na co, jako má výzbroj? Tohle má vyváženou. Hlavně má medium, má railguny, takže dělá větší damage štítům a menší damage armoru, je to tak, platí to pro všechno, pro křižníky určitě, ale fregaty, kterých má taky více než dost, tady dělají damage štítům, dělají damage armoru a raidery, jo, ty dělají větší damage štítům a halu a menší armoru, takže má vyváženou flotilu, nemá cenu tak refitovat naši flotilu na nějaký nový to. Takže.
vás pošleme. Vám to bude trvat asi díl. Proč mě to furt hází sem? Tak. Vás pošleme větší oklikou. Vás risknu? Mám to riskovat na ten Volgun? Nebudu to riskovat. Doktore, neriskuj to. Je to 12 000ová flotila. To je docela dost. Tak. A vy samozřejmě taky pojedete. Vy byste mohli až takhle na ty Rimoru. S nadfankanem. Můžete mi dát Active Sensor. Já vám dám taky. Hlupáci! Doufám, že to přijmou. Obávám se, možná ne. Adnor musíme taky vidět, protože... Na ně budou taky útočit, možná. No, možná ne, určitě. Ty jeď někam dopryč, prosím tebe, zachraň se, kdo můžeš. Flotila z Fujiao se vrátí na Biha. Proto, tak, nabíhám. Tady se staví platformy, to je v pořádku. Tebe upgradeujeme. Super je to. Tebe musíme upgradeovat, kamaráde. Sice nám to na 25 zvedne, ale dobrý, se nedá nic dělat. Thirimoru, nevím, jestli teďka budu upgradeovat, asi by to chtělo, co už. Dobrá, to je jedna věc. Druhá věc. Vraťte se na svět. Vraťte se na svět. Tady to bude chtít upgradeovat asi nějaký zbraňový systémy, kdyby náhodou se někdo rozhodl, jakože má myšlenky na to nás ničit. Platformy. OK. 4, 3, 4, 3, 4. Tak. Výborně. Flotila. 10 000ová flotila admirálky Natoši Petrenko první. Republikánská flotila vyrazí asi určitě. Jsem hlec. Ty to jedeš prozkoumat, to je v pořádku. Kolik máme naval capacity? Nic moc. Dobrá. OK, pojďme skonsolidovat síly. Třetí flotila zde, čtvrtá flotila zde, sedmá flotila zde, šestá flotila zde a osmá flotila zde. Všechny flotily přítomny, rozkazy rozdány. A to znamená, že to spouštíme. A nadfanka to nechce přijmout, výborně. A Adnoran to taky nechce přijmout, výborně. Nech tě, vaše generace hnije po staletí. Co jim můžeme dát? Jídlo. Chtějí jídlo? Nechtějí ani trošku jídla. Oh. 200 minerálů, instantní transfer. OK. Výborně. A nadfankan. Jídlo, zkusíme jídlo. Člověk nikdy neví. Ne.
200 jídla, výborně. A to by mělo... Jak se jmenují Makaru? Kde jsou? Jsou slepej tady. Okay, my si můžeme najmout admirála nebo generála, ale my nemáme volný místa, tak to je jedno. Ale my si je můžeme najmout, to mě teďka napadlo, my si můžeme najmout jako raiding. Jenže oni se nespamatovali, oni nemají dost lodí a nespamatovali se z předchozích raidů. To je šajt, co vy chcete? Accept, výborně. Not fun can, decided to accept, výborně. Děkuji pánové, užijte si to. A je. 18 000 flotila už se blíží. Možná budu muset přehodnotit cestu na Fujiao, protože tam zaútočí jako první. Výborně, zemře nám ještě guvernér teďka. Takže... guvernér čeho? Kdo? Až hlavní? Ne, počkej. Ne, to by byly volby. Kdo zemřel? Guvernér Vilkamu. Neuvidí velkou bitvu. Najmeme někoho, nějakého guvernéra. Building cost, speed, clear block, leader experience a leader recruitment. Asi experience gain teďka. Škoda, že nemají nějaký. Budu potřebovat si nechat přesunout z Vilkamu všechny ty. Jo. Ohoj, oni mají už plno. Do prkínka, oni mají 20 000. Výborně. My můžeme začít dělat lodě, akorát nejhorší na tom je, že já nemám vůbec ty. Já nemám vůbec... energy, kredity, to je na tom to nejhorší. Nechce někdo tradovat energy, kredity, Hirel. Počkejte, musíme se zazásobit. Tak, minerály vám dám. Vy mi dáte energy a já vám dám minerály, co vy na to? Dejte mi tak 2000 a budete za to chtít 3000. Proč ne? Ale ještě se podívám na jednu věc. A to na ty naše tradery tady. Kolik jsou tady? 3 tradery. 3 traderové jsou tady. Můžeme zvednout. Škoda, že nejde. Nejde přehodnotit tu nabídku. Jasně. Dobrý. Akceptit. Výborně. To je to, že na to nejde. Tak, we would like to trade for minerals, we would like to trade for food. Ne, naopak, sakra. Energy kredity, tak. Vy nám dáte, to jsme měli teda tu smlouvu. Já už právě nevím, já jsem měl někde dřív 25 za 50. No, tak to jsme měli teďka. Šajt. A máme to u všech.
Máme to teda u všech takhle. A to je otázka. Rigan. Rigan. Přece nejde. Musím vypnout, zapnout, energy kredity. Neměli jsme, tady jsme měli 50-kovou. Oh, dobrý. Takže 50 energy za 100 jídla. Děkuji vám pěkně. Rysol. Víc si to dovolit nemůžeme, takže takhle. Tak. Sildáni se připravují na vstup do... A, tady už vstoupili. 19 000ová flotila. Station sustaining damage. Yep. Yep. Construction project concluded. Oni ničej komplet všechno, oni to nezabírají. A oni jsou ničitelé. Může mi říct někdo, proč tahle flotila, jo, protože se tam dělají nový lodě, aha. Proč se tam dělají nový lodě? Ne, už ne, dobrý. Na Bihamu by se měli začít dělat nový lodě, křižníky asi nějaký. A nice variant, tady není ale shipyard. What? Shit. OK, na Suteru je shipyard, v pořádku. Ale my nemáme peníze. My nemáme minerály, potřebujeme influence. Flotily se stahují, výborně. Jak se dostali? Je to jsou ještě piráti. Jo, je to kompletně ničej. Ty kráso. OK, flotila, máš novou trasu, sem se nedostaneš včas. Teď je otázka, jestli je poslat sem, protože oni pojedou, anebo je poslat tou delší trasou. A je pošlu tou delší trasou. Station sustaining damage. Ano. Dobrá. Dorazilo něco na sjet? Ano, dorazilo. Okamžitě na Biham se vydejte. Okamžitě na Bihama. Mining station offline. Ničí kompletně systém za systémem. Evakuujte všechny. Můžeme? Samozřejmě můžeme evakuovat naše obyvatele. Máme tady nějaké lidi, máme tady jednu lidskou populaci. Máme nějaké planety, kde by se lidé mohli usídlit. Zde máme Jurus, na Jurusu. Sice jako je to jo, zbytečný a plít vám energy kreditama, ale mi to přijde taky jako evakuujte všechny lidi z kolonií. Tak. Jurus na Jurus. Dík. Už tady nikdo není? Výborně. Na Volgunu. Tři lidské populace. Tři lidské populace. Máme ještě někde místo? Tady už určitě ne. Takže na Jurus. Tam máme ale jenom dvě. Oh! Sakra. Vezmeme zatím, tebe nechá, bohužel vás tady musíme nechat, energy potřebujeme. I když já tam vlastně můžu dát někoho jinýho, aby to dělal. Ale já vás stejně nemůžu evakuovat. Je mi líto. Je mi líto. Na Jurusu potřebujeme rozhodně energy kredity. Kde je vůbec Jurus? A že vás... Teď zjistím, že evakuju úplně někam na planetu, která... Jo, dobrý, ufuj. Kde teda jako... To nebude dobrý pro ně. Research station offline.
Co na nás vyslali? 18.7, 18.7, 9200. What? 30 000. Mhm. Spaceport sustaining damage. Aj. Hra si z toho kaká trošku teda, upřímně. Pojedu dolů? Kdyby byli jeli dolů, tak se zdržej, to by nám vyhovovalo, i když tady jsou další dvě flotily, které tam určitě pojedou, takže to je jedno. Dobrá. Oj, oni se stahujou. What? Oni se stahujou. Ho. Já opět opakuju, že já... Co? Kde? Aha, no to je skvělý, ale to víme, ne? Že nevím, jak tahle mechanika funguje, takže pro mě je to opravdu novinka, překvapení. Konstrukční lodě tam dávají? Blorpinátor a kleginátor. Super. Takže pro mě tohle je opravdu novinka. A... Rozšiřujou se oni. To je otázka. Tohle dobývaj. Kde jsi to? Jo, tady. Pojď dál. To jsou flotily. Nájezdnický. Tuhle bychom rozmetali třeba. Sakra. Sakra. No. Co? Já jsem tady stavil battleship. Oh, prkínka. Vidíte to. Ti by nám úplně jako asi nepomohli. Sildajani mají mnohem větší flotily. Jo, my nejsme schopni zachytit tady. Na Rošonu. Ale jakmile se vydají ven, tak my je zachycujeme tím naším active linkem. O, počkej, oni... Tady to ničej teda, jasný. Je zajímavý, že oni to... mají neskutečný dostřel, ty jejich lodě. Taky zajímavý, že tady... Je to seřazený od nejhorší lodě po nejlepší, naopak. A co oni mají za zbraně? Nic extra. Jo, takhle. Oh. Tahle stanice je opuštěná, kdysi patřila Human Stellar Republic. Okay. Zautočí na moje planety. Oni se stáhli před tou planetou, to je zajímavý. Utočí jenom na systémy. Adnoran vyhlásil nadfankany svým rivalem. To je výborný v téhle situaci.
pánové. A já se obávám, že já budu muset udělat... Dobrá tedy, takže flotily... dávají nám 4184 energy, paráda, to chceme. Ano. Máme 117 influence, takže se podíváme. Když vezmeme tohle... My to nemůžeme drainout. Proč to nemůžeme drainout? Protože by to bylo... Ne. Proč to nemůžeme to? What? Tady nepíšou, proč to nemůžu vzít? Tady vůbec nepíšou, proč to nemůžu vzít. Vycucat těch 20 tisíc. To mi neříkej, že... What? Okej. Nesmí být na nule. Vycucneme všechno. Nebo... tomu sektoru hrozí zánik, takže... Musíme vycucnout. Paráda. Zajímavé, že neutočí na planety. A na velký základny. To přijde teprve. Ne, tady se stahujou. Tady jedou sem. Okej. Mega kanon. Masakr. A na byč... Jedou se dolů. Oni útočejí pouze na... Okej. Ty jedou nahoru. Okej. Ono to přijde podle mě, ono to chvilku bude trvat jenom. Jenom to bude chvilku trvat. Tady se nám blíží flotila, výborně. Tady se nám blíží... Ne, ta se zastavila z nějakého důvodu. Okej, jeďte sem. Tak, tady máme další dvě flotily. Jeďte na Biham. Vy taky jeďte na Biham asi. Tak, paráda. Když budeme mít štěstí, tak ještě žádný střed úplně neproběhne. A... Uvidíme teprve, co se bude dít. Adnoran ruší defenzní pakt, OK. A... Nad Fankan vyhlásil Adnoran svým rivalem. Já bych je taky označil za rivala, protože by mi to dalo nějaký influence, ale Atlas padne. Se úplně nechce, jakože, aby Atlas padnul. Už jsou na Talandře. Tak to netrvalo příliš dlouho. Oni jenom projíždějí, oni neutočejí. Anomálie! Po tolika letech! Hnedka vyzkoumat. Ne, škoda, že ty anomálie vlastně... A.
A je, kde jsme? Na Volgunu. Že ty anomálie v podstatě končí v momentě, kdy vy to prozkoumáte tu galaxii. Naše stanice se bude hrdině bránit. Pokusí se zničit co nejvíc jejich lodí, ale ten nápor je obrovský. Štíty jsou zničeny. Defenzní platformy jsou zničeny. A OK, oni nám chtějí vyměnit 4000 minerálů za 3400 energy kreditů. To se mi líbí, to beru. Potřebujeme co nejvíc energy kreditů, protože v těch jsme totálně v mínusu. No. Škoda, že ta stanice se nezaměřuje na ty slabší lodě. Že neútočí, že útočí prostě zbytečně i na ty velký, no. Tady to nejde nějak ovlivnit. Aj, tahle loď tady, OK. Ale nezničil všechno, nechal tady planetu. OK, oni možná nedobíjí. Počkej, mají oni výsadkový. A je, ta Landra padne. No, ta padá už. Ta spadla už. A geotermál. Energy kredity jsme získali. Taký štěstí v neštěstí dneska. Přicházíme o systémy a sektory a stanice. Ale najednou jsme získali asi 6000 energy kreditů nebo 7000. A jasně, no, to je hezké. A je, volby. A OK, tak my bohužel nemáme toho, tak se zdržíme. Zvolen byla Gabriela López, food plus 10% a trade 5%. Předchozí byla vědkyně na zemi, stává novou vědkyně, jo, ty krása, OK. Gabriela López, kolik je? 79, vypadá dobře na 79, holka. No, problém je ale, že... Počkej, jak to? Ups, on to tady bouchá. Víte, co mě štve ale? Že já nemám informace o soubojích. Ono to nedává vůbec. Hostile IFF signatures detected. To ono to vůbec nedává informace o soubojích. Zajímavé. Ale Natfankan, cože? Že by jel proti Adnoranu, ale proč jede přes tohle? Přes tady šílený souboje. Kolik mi dáme dohromady flotilu? Je někde vidět moje celková military power? Bych to mohl tady spočítat, že jo? Ale to se mi úplně nechce. Upgradeujte flotilu mimochodem. Jo, a když už jsme u toho, tahle epizoda už bude brzo končit, ale nemáme nic. Všechno je na maximu. Možná všechno, těžko říct. Vypadá, že všechno. Aspoň minimálně u bitevních lodí. Dobrá, to myslím, že je v pořádku. To se mě zajímá, co ten Natfankan teda tady. Dole flotilu smete, to je jasný, ale tady je hnedka 17 000, to už bude větší oříšek. Kde se říkají nepokoje pro boha? A jo, bombarduje to nakonec, OK. A tady máme lidi, ty bohužel nemáme kam evakuovat. A Talandry. Co kdybychom postavili aspoň nějaký platformy, aby... Tady vůbec nejsou žádný, sakra.
aby tady nějaký byli, aby jsme jim dali trošku zabrat. Minerálu máme, no už ne tolik, už jenom 10 tisíc. Probíhá mezi nima souboj, nebo na sebe kašlou? Ale oni zdrhaj. Srabové sildajánský. Jo, no, mají výsadkový. Ajojojoj. A rozšiřujou se nebo ne? Nebo jo? Tohle bylo jejich nebo naše? Teď nevím. Co tady? Na Volgunu. Co ta flotila? Bombarduje. Musíme počkat, až tam dorazí všechny flotily. Pak můžeme přemýšlet o nějakém protiútoku. Building status ruined. Nadfankan pronásleduje. Tohle je příležitost. Musíme prorazit touhle blokádou. Problém je, že tady čeká stejná flotila. Musíme pomoct Nadfankanu. Tohle je velká příležitost. Sakra. Ono to nejde. Škoda. Počkej. Rivali. Dobrá. Ano, sirlánský jazyk byl dříve více vyvinutý, bla. To je skvělý, že tady máme lingvistickou vložku, ale to je všechno, co nám k tomu řekne. Já s tím, já nemůžu ani prohlásit za svý rivaly, abych na ně mohl zaútočit pomocí těchto jejich podobných. Tady dochází k bitvě? Ne, oni zdrhají. A Nadfankan jede dál. Building status ruined. A declaration of war has been announced. Commonwealth of Men vyhlásili Jasgavazu válku. Zajímavé. Takže tady se sformovala 10 000 flotila. Tady nám teda se blíží, kolik to máme? 17, 24 tisíc, 25 tisíc to bude tak. A zde už dorazili další flotily. Takže ano, síly budou zkonzolidovány. Myslím si, že dáme dohromady velkou sílu, která by mohla zatočit s některými jejich flotilami, zvlášť když je dokážeme odchytnout samostatně, tak budeme moci na ně zautočit. Nadfankan teda, kdyby počkal chvíli, sakra. On tam jede hnedka. My to neuvidíme. Ne, uvidíme, my máme aktivní senzor link, my to uvidíme. Útočí na jejich základnu. Jenom 14 tisícová, ono to schudlo, jakmile to vyjelo z těch. Nebo spíše oni tady mají nějaký asi. To rychle dobijou tuhle stanici. Výborně, tak my na keptě Volgunu přicházíme o planety na Talandře. Já bych jel dál, ale tohle už je moc velká, dlouhá epizoda, takže my to tady zakončíme pro dnešek. OK, začíná to být dost zajímavý. Já vám ale tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris, z našeho Let's Play, z DLC Apokalypse, a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.